Dnešním dnem 29. nám se přesouvají energie do dřevěného hada. A dřevěný had bude hodně expanzivní, ale budou se tam prolínat dva prvky. Dřevo a prvek kovu. Dřevo bude o velké síle, pohybu, inovaci a ten kov nám naopak bude dávat tu stabilitu, ty hranice, to ukotvení se sám v sobě. Proto bude to čas, kdy budete otvírat brány novému, ale pozor, vždycky s pevnými hranicemi vůči sami sobě. Dřevěný had je nádherný zvíře a v naší mytologii až tak ne, ale v čínské mytologii neboli v astrologii je tento had považován za velmi moudré zvíře a proto nám přinese hloubku naší intuice, nasměrování nových začátků, ale i taky strategie rozhodování. A u toho my potřebujeme mnohdy právě ty pevné hranice, to ukotvení. A když to tam nebude, tak vám může hrozit, že to dřevo vám rozvíří energii a vy budete v jednom kole, budete vystresovaní a uspěchaní. A o tom všem my si budeme povídat na webináři 1. února v sobotu v 11. Tak kdo chcete, přijďte na webinář zdarma.